Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase líčení a tentokrát jsem se hodně chtěla vyblbnout, chtěla jsem to hodně extravagantní, určitě to není na denní nošení, to ani náhodou, spíš je to takový jako hračičkovský a já jsem hlavně chtěla vyzkoušet moji novou paletku od Freedomu, která je naprosto úchvatná už jenom podle těch barviček. Určitě se s ním dá hodně vyhrát. Tohle je teda Rock'n'Roll Queen palet od Freedomu a je prostě úplně dokonalá. A už na první pohled vás samozřejmě zaujme jedna barvička. A už jenom když jsem ho svočila, tak byla naprosto dokonalá a musela jsem ho vyzkoušet hned jako první. Takže jsem s ní vytvořila tohleto modrý mermaid líčení. Nakonec jsem k tomu zvolila teda tmavý rety, protože k těm světlem mi to prostě strašně nešlo. Chtěla jsem to takový fakt jako hodně extravagantní, když už tak už. A líbí se mi to k tomu mnohem víc, než ty nude rety, který jsem měla jako první, to uvidíte ve videu. Takže ty růžová vyhrála. A jsem nadšená, ty stíny jsou nádherný a fakt krásně pigmentovaný, jak můžete vidět. Takže pokud teda chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Tak já jako první začnu teda make-upem a tentokrát si vezmu tenhle ten nový od Catrice Edgy Liquid Coverage Foundation, která má krásný kapátko. Včera jsem ho vyzkoušela poprvé a s tím se zdávají super. Takže ten teda dneska použiju. Jo, je to fakt takový... Na zakrytí ještě nějakých nedokonalostí si vezmu tenhle ten Dermacol Makeup Cover v odstínu 212. Tam mi sedí teďka tak jako nejvíc asi. Ten světlej je na mě moc světlej. Zafixuju teda všechno tímhletím pudrem od Dermacolu Invisible Fixing Powder. Je super. Ten make-up je vážně super, vůbec není poznat, že bych nějaký jakože měla. Není to vůbec žádná maska. Je to super. Jdeme na konturování a já si vezmu zase můj oblíbený Chocolate Heaven od I Heart Makeup. Makeup Revolution, který je super, je hodně tmavý, ale když se ho nanese fakt máličko, tak je super. A vezmu si k tomu i ten konturovací štětec od Makeup Revolution a tohle je Proce FP01. Tak, tvářenko si dneska vezmu tuhle od Alberde, která je úplně nádherná a tohle v odstínu Pretty Terra. Taková docela jako tmavá, ale když se jí zase nanese málo, tak vypadá moc pěkně. Trošku i rozjasníme a já použiju tenhle ten rozjasňovač nejlepší na světě pro Illuminate od Makeup Revolution, z kterého fakt jako nedám ani ránu, protože je naprosto dokonalej a úplně hrozně mi sedí. Tak už jdeme teda na oči a já si vezmu teda dneska tuhle tu nádhernou paletku od Freedomu Rock'n'Roll Queen. Je naprosto úchvatná. Vypadá teda takhle. A je naprosto dokonalá. Tak já jako první do záhybu nesu tuhle tu takovou šedavou barvičku. Použiju jakoby takovou blendící. Použijem k tomu teda štětec od Hakuro H77. Tak
přes celý víčko nanesu tuhletu nejsvětlejší barvičku, takovou šampaň. A na to použiju teda nějaký štětec, nevím odkud. Myslím, že byl v nějakém časopise a není vůbec špatný. Takhle právě na tady ty třpitkatý stíny je úplně suprovej. A nanesu to teda přes celý pohyblý víčko. Takhle hlavně teda do vnitřního koutku víc. Do vnějšího koutku nanesu tuhletu krásnou tmavě modrou. Je taková lehce třpitkatá, ale ono se to hodně ztratí, si myslím. Takže tu nanesu tady do vnějšího koutku a na to použiju štětec od Freedomu a tenhle nemá číslo, prostě nějaký blendící od Freedomu. Dobře, tenhle štětec je na to docela blbej, protože hodně barvy sežere, takže ten teda nechci. A vezmu si místo něj tenhle ten Blending Eye Brush od Elfu, který je právě super takhle do vnějšího koutku. Na takový ty tmavší barvičky, ono to totiž nežere barvu. Rozblendím ho tak jakoby směrem víc do středu víčka. Takže nějak takhle. No a teď si vezmu zlatý hřeb a na tuhle barvičku se strašně moc těším, až ho vyzkouším na oko. A to je prostě dokonalá. Taková elektrická modrá. Akorát navíc, prostě když se svočne, tak vypadá taková mermaid, úplně nádherná. Metalická, úžasná, prostě nedokážu popsat, uvidíte sami, uvidím, jak bude vypadat na tom míčku, jsem strašně zvědavá. A abych z ní dostala veškerou pigmentaci, tak to nanesu teda prstem. To je nádhera. Vidím se teda hlavně na střed víčka, to tam jakoby vklepávám. A pracuji jak štětcem, protože to zaklepávám a tady takhle lehce rozblendím. Aby se to vpilo do té tmavé na konci. Na spodní víčko opět použiju zase ten začáteční cestín, co jsme používali. Tam si vezmu tenhle plochý štěteč takovej s kratoučkýma štětínkama a tohle je teda Smudge Brush od Elfu. A zase použiju ten tmavě modrý, co jsme používali do vnějšího koutku. Ať tam máme i trošku matný, tak si vezmu tady tu takovou jakoby černošedou, není to úplně totálně černá, ale taková no. Taková šedá víc do černa. A to nanesu teda tady tímhletím zase prťavým štětečkem, což je teda Eye Crease Brush od Elfu. A dám ho teda do vnějšího koutku oka. Úplně takhle jakoby na ten konec. A protáhnu to i na spodní linku. Na spodní waterline použiju tady nějakou stříbrnou tušku od Essence. Nevím, no, už mám asi dlouho. To je z nějaký limitky. A jdem teda na spodní waterline. No a já si opět vezmu tenhle ten stín, ten nejsvětlejší, a dám ho do vnitřního koutku oka a zase trošku rozblendím do té modrý. Ještě rozblendím ty hrany, jenom tady na kraji, ať se to maličko ztratí. Použiju teda teďka černý linky, tyhle jsou od Trended Up, což
takový zvláštní štěteček, jako dost. Takovej jsem ještě neviděla na linkách. Má prostě na konci takovou jakoby kuličku. Je to taky zajímavý, ale kreslí se s tím překvapivě docela dobře. Řesenku použiju od Trendy Duck, tuhletu růžovou Pop Lashes, to je úplně úžasná. Na obočí použiju zase moji oblíbenou tušku od Catrice, takže pročešu, vykreslím a znovu pročešu. A pod obočí použiju ještě tady tenhle zase rozjasňovač. A na rty použiju takovej mix. Prvně použiju tuhletu rtěnku od Essence od 01 Bearing Only a Smile. Tady je taková hodně světlunká. No tak, to je sakra světla. A trošku teda stmavím touhletou tuškou Narty od Essence a tohle od stínu Plum Cake. Tak tohle je teda verze se světlýma rtama. A mně to přijde hrozně málo, já bych to udělala teda dneska trošku extrémnější a dala bych k tomu nějakou tmavou rtinku, nějakou výraznou. Ale nevím, která k tomu bude. Růžová. Taková nějaká sitá. Zkusíme, takže tohle verze se světlýma rtama, je to takový jemnější. Ale já mám chuť dneska na super extravaganci, takže zkusím ještě nějaký tmavší rty. Přemýšlím, kterou použít. Zkusím asi tohle. To se mi líbí víc, dneska to mám fakt chuť na takovou jako extravaganci, no. Takže vyhrála tahle rtinka a to je teda nějaká od Makeup Revolution. A tohle je odstín Dezl. Takže tahle dneska vyhrála. To se mi líbí víc. Takže tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Já jsem se zase trošku víc vyhrála, protože jsem teďka 2 týdny se nemohla malovat, kvůli nemoci jsem se nemalovala a pak jsem měla zánět spojivek, takže jsem neměla ani čočky, ani jsem se nemalovala, takže to bylo úplně hrozně ubíjející. No, tak jsem ráda, že jsem se teďka mohla trošku vyřádit a zase trošku pohrát s tou novou paletkou. Určitě z ní vytvořím ještě nějaký další looky, protože ty barvičky jsou úplně nádherný. A tu modrou jsem chtěla vyzkoušet fakt jako první, protože tam mi úplně padla do boka už při svočování. Tohle video bude asi totálně dlouhý. Tentokrát je to takový jinačí, že jsem se s váma povídala u toho a nenamlouvala jsem komentář později, až po zestříhání. Potřebovala trošku změnu. Tak, tohle je teda celý video a já se s vámi těším zase v dalším. Mějte se krásně, ahoj!